Kluci, já jsem jediný, kdo to hraje poprvé. Zase tady. Nejsi jedinej, nejsi. Taky, ale viděl jsem video jedno, ale... Ty vole, tak co je, jako, kde jste všichni? Ty pičo, to je ten týpek, co žije v GTAčku. No jasně, já tam žiju, ty vole, protože video Jarine, já jsem tě život, slyšel, kámo. kamaráde, já jsem si tě pustil po nejvíc letech, tak 3 minuty. A co jsem slyšel, že tady všechny zničíš, až vyjde GTA 6, že zničíš Vojtu, ochu, ty se normálně pofety pilovoval, jo, takhle. jo. Ty jdeš normálně, že zničíš všechny streamery. Mám megalomanský komplex teďka, Karlo. Je to svět, ve kterým mě rád. Já si hraju na to, že když ho pošle donate, tak je mě promluvá Ježíš. On to má vymakaný, chápeš? On to má vymakaný. No kurva. Mikelovi Satan. Jak jako Ježíš. Tak to dneska z Imerty, chápeš? Toho RPčka, když promluvá k tobě Ježíš. Hele, jde se tady nějak mrknout na ty role, jakože vidím je tady, ale když je rozkliknu... Poradím si, když řekneš prostý slovo. Klikni na ně, a to co ti... Počkej, taky Balkane, já ti poradím. Jo, na ten obrázek. Jo, na ten Mikre, ty řekl, že tady je mnohem méně rolí, je tady nejvíc rolí, ty kundo. Není, kámo, je to Mnohem méně oproti čemu? oproti Gusu. No to je, no. To je méně, no. Tak opět. Že něco vysvětlovat, asi by to chtělo, ne? A nechceš dát nějaký doktory? Doktore! Já bych to nechal random, teda všechno. Tak to je na Ty piču. vole, ale bez doktora, ale jednoho bych dal aspoň, že ať je. Bez doktora hardcore, no. Jeden garant. Ale nech to vysvětluje len Hajzet, lebo to bude zložité. On to umí vysvětlovat, Hajzet. Hele. Jsme v městečku, je to doslova jak městečko Palermo, je nás 10, každý máme vlastní domeček. Ve dne se diskutuje o tom, kdo by mohl být sus, o tom, co se stalo předchozí v noci a tak dále. Ve dne se v podstatě jenom mluví, maximálně se hlasuje o tom, koho z té vesničky vyhodíme. Nemusíme někoho vyhodit, ale jakoby většinou prostě někoho vyhodíš. V noci děláš všechny ty aktivity, které ti umožňuje ta daná role. Máš 3 týmy, máš zelený jako prostě kladnej, červený jako záporný, prostě impostry, a pak máš modrý, který se vlastně zajímají jenom o ty svoje, jak to mám říct, o svoje zájmy. Ano, tak. Já jsem ho vůbec neposlouchal. Muri, ty seš debil! Když se snaží splnit ten vlastní cíl, který jako ta role mají. Ty role si můžeš vždycky přečíst, u každý vlastně barvy vidíš, co vlastně ta která role dělá. Ty, co jsou šedý, můžou být jak modrý, tak červený, ty, co jsou červený, jsou jenom červený, ty, co jsou zelený, jsou jenom zelený, modrý jsou jenom modrý. Především, zvládá to Fety poslouchat přes všechny ty peníze, nebo... On nemá čas teď. Kamo, al dente. Karle, jestli dneska budeš mít nosánek nahoru, já to pochopím, ty vole, já to prostě chápu. Kamo, platilo sa inak zapnúť friend, podľa mňa, to je benefit jak blázen. Spíš asi David a Karel, jestli mají nějakou specifickou otázku, abych vám jako řekl přímo, než abych to říkal obecně. Hele, já bych nás do toho hodil a já se to budu snažit jako pochopit potom v průběhu. Já si myslím, že se chytím. Přečtu si svoji roli, předpokládám, že to tam bude vypsaný, ta moje role. Jo, máš vlevo nahoře, vidíš, jaká seš barva a jaká seš role. Jo. Jediný, co je asi důležitý zmínit hnedka na začátek, je to, že někdo z vás může být blázen. A jo, to jsem blázen se vidí jako jiná role a vypadá to normálně ve hře i, že dělá aktivity jako ta role, ale ve skutečnosti nedělá nic. Prostě Magor. Jo, Lunoš. No. Ešte jedna vec, nezabudnite zamutovať, lebo Miken... Jo, no, mutněte se vždycky Jo, ale pokud jste impostři, tak v noci se můžete domlouvat mezi sebou v chatu, napsat si třeba, kdo jde koho zabít, kdo jde co dělat, ale v moment, co se to přepne na den... Já vám naprosto upřímně říkám, že nevím absolutně vůbec nic. Tak jo, takže můžeme? Tak jdeme na yes. Ready. Tak jo, tak pouštím to. Tím pádem jistota je taková, že je 6 zelených, 2 červený, 2 modrý jsou vždycky, akorát nevíš, jaký jsou ty zbylý role, který mají. Máme teda jistotu, že je jeden doktor ve hře, ale můžou jich být teoreticky 6, jako jo. Takže v noci se mutujem prostě. Jo, To jsem pochopil z celý to návodu. Jo. A když přijde domů. to je dobrý, to je nejdůležitější, ale... Ale ty si dobrý improvizátor, bohatý. Poďme. Tak Já fakt, já dnes... Improviser. Hell yes.
No co mám, když jsem pozorovatel? Ne, kámo. Si dělám prdel, myslíte, že jsem tak blbej? Myslíte, že jsem tak Nahoře blbej? vlevo si na to najít. Myslíte, že jsem tak blbej, ty blbče. Tak, Karel Bylo bude by- starosta. ano, Ale Hajzet je Karel, starosta, můj starosta. Ne, já dám Hele, Honzu. Měli A co tady bychom děláte to teď? dělat jako v Pirátech z Karibiku, že každý budeme hlasovat sami pro sebe. Když se volil král Pirátů. Ne. A co volíte teď Já jako? nejsem pirát, já tak volit Čo je nebudu. ďalší No, nápad? hele, zvolíme si starostu a ten má prostě privilegium mluvit první a organizuje ty debaty. Dávám Nestu, to je fakt jako kvalitní hovořič. Okay, jako první kolo. Ty jsi jasný. Ďakujem. On je hlavně buřič. Tak, Dobrou. Tíško, už je noc. Dobro. No co mám dělat jako vole? Co? What? Co tady říká? Čet, já jsem nevěděl, že jsem zabíječ. Teď jsem uklízeč, ty debile. Jak můžu jako uklízeč být zabiják? Teď jsem zelený, čet. Ale červený. Kde vidíte, že jsem červený, jako tady to. Dobré ráno, čuráci. Ty pičo, jako... Co to je za hru, když celý den spíš? Tady se někdo přežral, koukám. Ne, doktor. To je mi moc líto. Ale ne, to mi není líto. A oni nemůžou mluvit, jakoby teď? No, už ne, už mrtvý. Už ne, už nemůžu. Už jakoby už Aha. eliminated. Dobrý. Takže Vzhledem k Karle, tomu, musíš že vést debatu. druhý... Ano, Kdo vede debatu? Ty. ty. A co Já mám si co druhý nejvíc nic? hlasu. OK, tak Ty- byl jsem do... Pýtať ľudí, že čo ako. Co jsi dělal? Co je? Ja Kdo som to bol je? na u jedného Ne- človeka, ktorý by som nerád špecifikoval jeho Ja- meno, ale vie. A jako vy něco vidíte, když jste doma, jako? No, keď záleží... Na co se vás mám ptát, když jsme byli celou dobu doma v budově? Můžeš mi vysvětlit? No ale k tebe nemusel nikto prísť, ale k niekomu niekto mohol, chápeš? Niekoho mohol Že kde ste boli, je tá špecifická otázka. Tak vole, já nebudu Debatu, ať Nechaj, ví. nechaj Nestu, nechaj Nesta Nestu. bez Necháme debatu. Nestu, ať vede debatu a z toho se Tak ja naučíš. chcem začať s tým, že ja som u niekoho tento večer bol, dotyčný vie, čo som tam robil a nerobil som nič zlé, takže by som chcel sa opýtať Flygana, čo robil on v noci. Dobrý den, já jsem taky někde byl a konal jsem tam dobro. A počkej, a proč jdete někam konat dobro? To se tady dělá v té hře. No, Môžeš, je rola môžeš byť detektív napríklad, hej? A detektív, vyšetruješ. hocičo, no. Alebo pozorovateľ. Môžeš pozorovať, že kto bol u niekoho v dome, môžeš Hej, vidíš niekomu farby. vyliať, môžeš niekomu vyliať pod barák keby naftu a on vidíš jeho stopy, kam šiel a takéto veci. Hm. No, on to, až prostřídáš ty role, tak budeš vědět. Hej, budeš vedieť, Zatím v tom som- nevím. Můžu se zeptat, když kliknu na nějaký budovu, tak tam vidím jako třeba tu svoji roli, takže kliknu jako na tu budovu a Ano. toho navštívím. Jenom- Áno, áno. Hm, Jo. tak využiješ No, tu no, Vyrobíš tú svoji roli. abilitu, vyrobíš tú, heno, abilitu použiješ. Přes den hlasuješ a v noci děláš tu svoji tu. Ano. Tak, Dom snad. Tak, já jsem byl na kontrole u nejmenované... No! Kurva! Mě nejde slyšet? Teď už jo. Tak, dobrý, no ne. už. Jsem musel Okay. zasilovat. vole. Tak, pardon. Kuci, já jsem byl navštívit Míň, jednoho nejmenovaného človíčka, jo, který byl navštívit Flygana. Toť vše, co jsem udělal. Byl jsem to jenom U mě prozkoumat a nikdo hned jsem se... nebyl, u mě nikdo nebyl. Jo, byl. Fakt? OK. Jo. Může být víc než jeden blázen, nebo ne? To by mě Ano, může být, zajímalo, může být. kdo Já jsem ten človíček mohl být. No to je Já to konflikt. vím, jako, já nevím, jestli to můžu říct, ale vím to. A proč to Víš, neřeknete? No, No. jako, byl to modrásek. Ale Počkej, ale který který? modrý? Světlej nebo tmavý? Tmavej. Takže Herdin. Ty fit. Že mě to nepřekvapuje. A, Že tak, mě to nepřekvapuje. a to je nevinný, že jo? Dobře, tak My jsme dva zmrdí, čet? Nebo nás je víc zmrdů? No, Ja viem, mohli být že ještě oba vrahové. A dělají Nesta, si alibi.
Nesta pravdepodobne nevraždil tiež. Ja sa poviem a priznám sa, že ja som bol u Mikena a niečo som tam položil. S tým, že on zomrel nožom. Takže... A proč tam něco pokládal jako? Už tam nepokládal, jo, teda, nebo... Ja som Kabel niečo... tam půlková. Ticho, rola. Dobrou noc. Dobrou, no. Mluv, ty pičo. Ať mám piči, vole, když něco vymyslíš, vole. To je debil. To je debil. To je debil. Ty se budeme oba jako teď. A teď mě někdo mohl vidět, nebo co jako? Víš co? Já to nechápu. Teď mě někdo mohl vidět, nebo něco? No tak to si děláš prdel. Co jsem dělal? Byl jsem u někoho uklízet, řeknu. Hovoril som to. Co to znamená tohle jako neznámý? Hej, to Kamo, príde. tady je seriál, ještě byla To tady je modrá. sériový vrah, no. Keď niekoho zabije sériový vrah, tak ho zabije takým štýlom, že nám je keby zahladí stopy na toľko, že nevidíme, čo bol ten typek za rolu. Jo? Tak Nesta, začni s sebou zase. Ja som zas bol a niekoho som zachránil tiež. Že skriesil Jo, som ho. děkuju ti. Áno. A jak to funguje jako? No keby niekto ho príde zabiť. A ty jsi ho viděl, tak ho řekni, ne? Nie, ja som nevidel, ale... Tak já to nechápu vůbec, pičo. Ja som keby oživilo, takzvané. Takže už som sa expozoval, ale nevadí. Také tak blesk príde, ale oživil som Flagana. No je A tady já jenom jsem jeden nemohl modrý, nic ne? udělat, Takže... protože jsem umřel, byl jsem zabit, ale Nesta mě vyhýloval. Dobre, Je takže... tady jenom Ty jeden víš- modrý, takže my můžeme Tak ty říkat víš, kdo tohle, tě zabil. Nebo jsou Ty dvě víš, modrý. no, víš, kdo tě zabil, nebo to Nevíš, nevíš? je to Ne, stín, je nevíš. to stín, To je nevíš. stín. Aha, Lidi svítí, no. to je speciální jako schopnost. Nie, to Ne, každý, keď ne. zabíja, je tieň. Keby Aha, to nevidíš, ok. Dobré, tak rychle, ale musíme rychle to projít. Domson? Freeze, no. Albo... Já jsem vrah, proč? Nejsem Já vrah. jsem byl teďka Já můžu říct, na co jsem. návštěvě u tebe, Fly, byl jsem se u tebe podívat. Jo, byl jsem to zkontrolovat u tebe a pak jsem šel zpátky do baráku. No, tak to mi A nevychádza. počkej, a co jsi kontroloval mě? No, byl jsem se jenom podívat k tobě. Řekněte mi roli, jako mám říct roli, mi piče. Když u mě byl? Ne, Ne, nevidel. neviděl. Dobré, a Statoro? Ja som nemal skúsenosť s nikým toto kolo. Či čo sa pýtaš? No to sa pýta. Alka? No. Já taky jsem neměl s nikým žádnou zkušenost. No tak- nechápu vůbec. Takto, jeden vrah šiel na Flygana a jeden šiel na Herdina. S tým, že Herdina zabil sériový a dvaja červení, možno jeden z červených nerobil nič. Čiže No ešte hlavne máme stále... No, anebo full sériový bravo. na začátku zabil buď Mikina Ano. nebo Hajze, což byli Ano, killeři. ano. Ne, počkat, my jsme viděli role. Ne, byly Ale Harry byly byl odhalený role. Ale počkej, oni byli healer a blázen, takže teď to bylo nic. poprvé, co bylo to Herdin. neznámý. A jo, to je Herdin pravda. mohol byť tiež vrah. Jo. S tým, že A- sériový vrah ide prvý, takže Herdin... Já to nechápu, Herrin mohl být vrah a sám se jako někdo ho zabil, jo. No tak ten modrý. Modrý ide pred ním. Jak modrý, on je modrý, ty Lebo to pičo. máš... Nie, vrah je Ne. červený. A vrazi se vidějí navzájem, jakože mají třeba nad sebou nůž nebo tak? Hej, Jo. hej. Jo. Ano, okej. ano. A Karle, co si dělal tohle kolo? Nic, jsem doma, čekám tam jak piča, vůbec to nechápu. Pohodička, Aleš? Rychle, můžu. Aleš. Já jsem tracker, Fety nikde nebyl. Nevím, ano. To je veľmi Takže ľahké takéto... u Nesty tvrdenie. víme, že je healer, to víme. Domson podle mě je čistý, protože s Herdinem měli alibi. Aleši, promiň, že ti to skáču. A Aleši, ty Alkana- jsi tracker? Alkana, Fetipilová bych nekikoval, protože se musí Freeza. učit, to znamená Kámo, za jedině. mě Astatoro Freeze. No. Ja by som dal Freeza a potom ti poviem. Já jsem Nie, taky ale ja teda by som tracker dal tím akože- pádem. Počkaj, no, Dobrou. tak to... Já jsem mutlej teď. Ok. Ok.
moc mluví. Se ukáže ta role. Neukáže. Ode mě se neukáže role. Když ho zabiju. Ode mě se neukáže ta role, chápeš? Ukáže? Jak to neukáže? Teď jsem uklízeč, vole. Musíš nejdřív zamést. Teď jsem předtím nezametl u Herdina a neukázal to tu roli. Víš, ne? Teď jsem zabil... Jo, takhle, počkej, vole. Kámo, Toto bol kláč ako kod inak, actually to, čo toto spravil, tak to, Co se, akože OK. Megamind. proč mám napsáno Astatoro potom? On napsal do chatu prostě. Nesta, Je tak, já jo. bych ti chtěl říct, že jsem byl u tebe, jo? Jo, tak to bol kláč ako kokot. No, to neříkej. Hele, Fly, mám dotaz, teda jenom když... Ale už hele, vieme, kto to je. někdo byl u mě, někdo mě odpravil a pak někdo teda zachránil evidentně. A Já. mám podezření, děkuju moc, a mám podezření na Aleška, protože já jsem tracker. No ja si myslím, že Aleš a Starý, no to 100%. No je, ale já to A nevím, Alkan jestli je- můžou být dva trackeři nebo ne, ale když mě osočuješ, tak já řeknu, já jsem byl u Dominika a Dominik šel doprava. Někam Počkej, doprava. vy když To je jdete za ven, info. tak se můžete vidět? Já mám roli, kterou jakoby, ona prostě ukážou se stopy. Já tam vyliju hovna a oni se projdou těma hovnama a ukážou se. Dobré. Jak se Hej, jmenuje ale- ta tvoje role? Prečo si mi dali vod? Já bych dal, to byl bez tak Aleš, takže já bych asi vykopl Freeze. No počkej, a jak se Ale už má jmenuje vod, ta ale tvoje Starý má role? vod už. Teď jsem ti řekl, co jsem udělal pro boha. A co jsi To udělal? máš Jak se já? to jmenuje ta tvoje role? Šel jsem k Astatorovi a Já se ho nemůžu ani zastat, protože já neznám ty role, víš co teď. Politik, jak se jmenuje tvoje role? tracker. Ja by som tiež dal Aleša. A Nie, ty Statoro, nedávaj ty Aleš, si- lebo ty si hlavne seš myslel tracker. chat. Ano, si hlavne myslel- To bol mím, chápeš? Dobré, Mím? já kámo, No jasné, ty to by si povedal myslel, presne že- ten, kto to myslel, kámo. To bol mím. Já jsem Nie. vyšetřovatel. Vy ste mi dali vod? Vy ste byli, kámo, ale to... Počkat, já jsem vyšetřovatel, šel jsem k Aležovi. Vrahovia sa pridali. Klikajte na Astatorov domček hlavne. Já to nechápu, ale co máte na Astatora, jakoby, já to nerozumím. Já vidím, že Freeze je pastičkář zelený. To není... Čo prosím? Je to 100%. Ja, napísal som do chatu, tak to můžeš být vieš. blázen teda, hele. Počkat, Co jako, že jsi Alkane, napsal ty do si- chatu? Ty tam máš dvě možné Freezeovy role. Si myslel, No. že sa dohovorám s killerom. A vieš. čo, jaký čo to tam je? máš? Jo. Čo tam máš? Dvě možné role a jedna z nich je správná, jo? Astatoro, nevidíte náš chat, jakoby? Jo. Aké tam máš druhou? Vyšetřovatel a pastičkář, takže mluví správně. Freeze mluví pravdu. Já Počkej, jsem takže- vyšetřovatel. Nie, veď on pravil, že je tracker. Ja ti teraz poviem čo. Dobre, už ma vodnite do piči. Ale To Tracker není- není vyšetřovatel, nebo je? Není, Ja tracker to je... Ja Nie, to som? Nejsi. pastičkár je a... Chlapci, normálně. Vyšetřovatel, co ty si říkal Freezy, že jsi tracker, že? Pojebal ses. Jo, ne, tracker jsem. Pojebal ses, to dobré, Freeze? tak... Dobre, počúvaj, vodky Takže má... Astatoro a pak Freeze. Vodky má... Když vy tady hádáte, úplně já tu hru fakt nechápu asi. Nech je pokoj, Musí hádat vodky má. přeci, kdo je. A Freeze si potom sfúkne na rodinovú sviečku. We wish you America. Takže vy ho teď vyhodíte, jako jo. Áno, Jo, áno. dej hlas taky na ten A domeček, proč? jak se to skipne. No lebo proste... Je divné, jako jo. Je Jo, divný. strašně. I Dal do IRL chatu. i ve hře. Nič, Freeze. Maj sa. Ty pičo. To je- Oj, Takže byl v pohodě, dobré. nebo zmrt? Taký polo. Dobrý večer, pane Killer, ruka se středně světlou barvou pleti s ďábelským znamením. Ruka se středně světlou barvou pleti s ďábelským znamením.
Astatoro. OK. Takže Neskič, toho jsem vyhýlovat nemohl, no. Vyšetřovatel. Takže tady máme ještě jednou killera. Ajku, asi jsme to rozlouskli. To nechápu. Fly? Ano. Jsou všichni mutlí, co do piče. Hele, stopy jdou od Fetíka k Nestovi, vidím. OK, to bylo možné. Já jsem tam dal k němu totiž tu, promiň. Stopař. Jo, já jsem tě stopař. prohledal. Mám u tebe stopař, anebo pastičkář. Dokaž to. Dáme to Karlovi a Filipu. Počkej, dokaž to. Jako počkej, to nemůže takhle přece říct. Můžem. Děkovat za peníze, Karle. Ale jak to můžeš takhle říct? Já seru peníze, počkej, to přece nemůže. Hoši, ale přece mu to neuvěříte. A já je nevidím, ukaž mi je, kurva. Kde jsou? Ukažte mi hovno, Meissnere. Já to, poslouchej, fakt jdou stopy od tvýho domečku a vedou k Nestovi. A Nesta teďka padl. Já jsem Nestu šel vyhýlovat, vole. Ne, no tak to by šel, ne. A já jsem teď akorát prohledal Domsna a mám u něj opravdu napsáno, že je stopař, takže... Ne, Domson je zmrt. Já ti říkám... Karel je homeopatický doktor, nefungovalo to. Jste mě podělali. Dobře, já to myslím s Karle, tebou dej dobře. někomu vout, ať tě rychle vykopnem, prosím. Jo. Tady nejsme 2 minuty, dej někomu hlas. Nice. To je frajer. Já jsem uklízel, tady jsem dřel jak kokot a mě vyhodíte. Ale dobře to. Dobré, pěkný. Hele, důležitá otázka. Já jsem ho mohl jít Co by dělalo to koště? Když umřel Aleš, vy jste viděli toho ducha, nebo jste Jo. viděli, že ho zabili? Jo, Ducha. Ducha. Okay. Hajzel, pozvi ma, lebo som spaný Karel. Kdybych Mám se vrátit místo- do lobby nebo odejít? Vrať se do lobby. Kdybych Může dal vyhrát lovec, koště, Stačí, když se mu povede někoho zabít a vyhodí ho. To kdybych je... dal koště místo zabíjení, tak se stane co? Tak v moment, co by ho zabili a ty si před tím jakoby zametl, tak ono nebude vidět, jakou měl roli. Stejně No ale jako ten Domson teďka, když bych tam šel jenom zamést, tak... Tak uvidíš, že jsi k němu šel, Ale Nesta by vylezl živej třeba. Jo. Takže bych byl mimo jako side. Jo. Takže jsem to měl zahrát takhle prostě. No to je dobrý. Ale hlavně ty si ho můžeš jako i předzamíst, ono mu to zůstane a můžeš zabít až za 3 kola a furt Takže bude... teď jsem neměl zabíjet, protože Domson šel po mně, už chápeš, jakoby. Měl jsem teď chvíli dát safe krok nějaký, nebo nikam nechodit jednu noc. Těch rolí je hodně a je těžký mít jako 10 kroků dopředu, prostě, protože tě může někdo zastavit, někdo chytí do pasti, někdo ho vyhýluje, někdo uvidí, kam jsi šel, někdo uvidí, jakou máš roli, jo. Je to složitý. On nemohl to vyhrát asi, Kájo, protože Já to on doteďka měl- nechápu, no. Jako chce to čas, víš co, já potřebuji chápat, co všechno vy můžete a nemůžete. To nešlo vyhrát, oni měli dobrý role, víš? Oni Tam je měli hlavní jakože- projít si všechny ty role, zkusit si to. No. Takže hrát. Takže prostě Ale čet. důležité je ještě uvědomit si ty priority v té noci, že healer chodí jako poslední, takže ty pokud někoho zabiješ a přijde k němu healer, tak to není jako, že by ho nestihl vyhealovat. Takže Ale on když máš rozhoduje, třeba- kdo bude žít jako. Healer. No jo, jde jako poslední chronologicky v tom, jak postupně chodí ty role v noci. Ale důležitý je, že když budeš mít třeba červenýho killera a budeš mít sériovýho vraha, tak pokud se oni náhodou targetnou navzájem a bude chtít sériový vrah zabít červenýho, tak sériový vrah zabije červenýho dřív, než by červený zabil sériovýho vraha, protože má prioritu, jde vždycky první v té posloupnosti. OK. No, stejně jako David, když říkal, že má 2 role, tak ty si řekl, že je vyšetřovatel a něco zeleného a nezmínil si, že měl ale červenýho vyšetřovatele. Já jsem mutuju, já jsem fakt blbej, nebo jsem z toho overwhelmed teď jako bez prdele. Vy, co to slyšíte poprvé, jste z toho taky vymatlaný, prosím vás. Protože já si fakt přijdu, že jsem fakt stupidní už, víš co. Mně to je, jak kdyby někdo vysvětloval matiku, mě prostě ten mozek nezapíná, ty obvody. On na mě mluví a já jenom mě ten mozek jakoby nesepíná vůbec žádnou představivost, nic. Já to jenom slyším, vole. Víš co? Dobrý, dík. Potřebujeme hrát, hrajme.
Děkuju, hrajme. Masto, Czech Soldier, hrajme. Ono je to jedno pár her a pochopíte to. Jo, Fakt se to pojďme strašně- hrát. Jenom důležitý, jenom já jsem z toho všim, aby jsem mi to chtěl říct, aby si jako uvědomil, že si ho vlastně mohl odhalit už ten moment, protože tam... Počkej, já furt nechápu, jaký je rozdíl mezi zelenou a červenou, teda když tam mám obě tyty. Já myslím, že to je 50-50. Je. Pokud nejseš blázen, tak ti to ukazuje v obě ty role a v obě jsou možný, ale Aleš tvrdil, že je tracker, takže automaticky víš, Nebylo ani jedno. Což nebyl ani jedno. A ty si nemohl si být blázen, protože jsi měl zloděje a ukradl si normální roli. Jo. Nahlasit. Jakoby, Sorry. to jo, jak když ti říká, hele, znáš to máme na Moravě, ne, tam je ten kruháč, když jedeš zleva, ne, tam je ten strom, takový ten památný. Jo, tam odbočíš, tam je ta 50, jo, vím. No, tak tam, ne, tam jak je, tam bydlí, ne, tam Novákovi, jo, vůbec. Ty, ktorí to nevedia hrať, by ste ich nemuseli ako zabíjať prvé kolo aspoň. Ne, když mě zaptají, to chápu. Tak. Já hlasuju pro Fety Pilova. Ne, vole, nedělej mi takový věci. Ale Já hlasuji pro tak šlo minulou hru. Žola 22. Já... Jako, ale co mám za roli, že? No to seš ty kokotiste. Jseš moderátor. No a teď co, čet? Teď můžu jít k někomu domů, se podívat, kdo je. Já je můžu vochcat teďka, zjistit, kdo mi lže. Miken je nejčí zmrt, toho musím okamžitě prozkoumat, ti říkám. Jdu do Mikena, to je zmrt. Ti říkám. A já řeknu, Miken, uvidíš dvě role, jedna je pravá. A on může říct, jak víš teda role, no, tak to je v piči. Proč mi to ukáže dvě role? Hele, prozkoumal jsem ho, zkoumám ho. Uvidíš dvě role, jednu správnou, jednu nesprávnou, ty musíš zjistit. A jak to mám zjistit, ty vole? Okay. To byl reflex. Jsi mrtvý? Aha. Okay. Ty vole, to je Já jsem se lek jenom. Co? Někdo jde po SK Mafii, takže... SK Kdo to Mafia. může být? SK Mafia. What the fuck? Kokos. Jak to, že můžou zabít tři? To je Konde, že mělo být normálně. Takže dva červený sundali Dominika a Nestu a potom buď zloděj nebo sériový vrah zabil Alkana. Jak to, že dva červený? Protože když ho zabili a jsou dvě smrti, tak mají odhalený role. A aby... Kamo, tohle je pro lidi, kteří mají IQ 200, ta hra, nebo jsem plá piča, fakt. Ne, Miken. ale jsou tady dva vrahové a jeden modrý. Co jsi dělal? Dva vrahové jsou červení. Co jsi dělal večer, jo? Já jsem nedělal nic, ale mám roli, která je víc jako Worf, to udělat later on. Honzo, je tam nastavený jeden modrý jenom, nebo? Dva jsou. Že teďka by se to nevyplatilo. Nahoře vlevo vidíš, že ale jsou potom dva červený, pomůžu, dva jako modrý. later on Jo, pomůžu. vidím. Ale musím, jako není to chytrý teďka. To je zajímavé. No tak já nebudu další moderátor dál, vole. Hrdine, co jsi dělal? Co děláš, kurva? Počkej, jakože jeden proti směru hodinový. Já mám piči nějaký ručičky, co se tady zasekáváš? Mluv. Dobrý. Hele, já se přiznávám, byl jsem zloděj, oplatil jsem to Alkanovi, okradl jsem ho a nyní jsem tracker. Co? Ty jsi mu ukradl roli, jo, nebo co? Posílám kličku Jo, ukradl střepu, jsem že roli, teď jinak jsem dobrý zelený vál je tracker. tahle gamesa. Jo. Ejm, no. To znamená, že určitě Může být 100% jeden není červený. 100% není červený. Může to být sériový vrah a kecá, ale určitě není červený, že jo? No, Jo, tracker musí být zelený. Pokud je zelený, tak je to... Dobrý. Pokud je tracker, tak je určitě zelený. Růžovej Peugeot, co je? Já jsem byl, hele, počkej, já to nemůžu vzal červenýho trackera, teďka dělá fintu, že mu to vzala, že je zelený a bude tady Nemohl vzít červenýho trackera, Jdem, protože by ho zabil dřív, než by ten červený tracker stihl zabít někoho jiného a ten... Já ho budu prozkoumat večer, já ho zjistím. dobře, já jsem v tuhle chvíli teda vyčkával ve svém domečku a nic jsem nedělal. Jo. Tak nevěřím tě, piču, hajzet, mluv. Já jsem byl venku, neřeknu kde, ani u koho. Proč bys to neřekl? Proč, jako, já se tě ptám. To je dobrá otázka. Ta je dobrá, ale. To je hezký, ale protože se bojím o svoji bezpečnost, takže to říkat nebudu. Jo.
Aha. Zvláštní, no. Flygane. Ale jenom nenechte se smást, jenom protože on sám mluví chytře, neznamená, že... Flygane, nezamlouvej čas, jo, mluv. Já si napiju ještě. Mluv. Tak, dobrý, už mám, už dobrý. Byl jsem navštívit Pavla. A vím, že u něj byl červený. Takže vy dva jste spolu Červený byl jako Dominik. Aha. Můžeš dokázat, že ti někdo navštívil v noci, že ano, Pavle. Takže nikoho nevyhazuje, no? Doktor, hele. No, však říkám, vím. Ne, vím. Já vyhazuju Flygana, ten je fakt divnej. Počkej, jako Dominik, že u něj byl. Ale Karle, Dominik nebyl doktor, Dominik nebyl doktor. Práskáč. No, Takže tady to to nebyl nesedí. práskáč. Počkej, jak mohl být červený u něj, když má roli, Oni která znají se ty dá barvy. použít jenom jako... Co? Já nevím, jestli to Melichar speedrunuje, nebo... Tak já nevím, jestli nejsem blázen. Jebe? Jo, jo. Takže on viděl jinou roli, jo? On viděl jinou roli. Jo. Jdu okamžitě zjistit toho. Jdu zjistit toho Šulina. To mě ukáže zase 2 role, jo? Tak to je v piči. On řekl, že je stopař, že jo? Takže když tam nebudu mít ani jednu teď, tak je to zmrt a okamžitě ho vyjebu. Čau fanostáku, zdravím do Třebíče, kámo. Čau Schýzo. Ty to chápeš, nechápu. Jsem zmatený, ty barvy ještě, víš, trvá to chvíli. Bude to trvat, hraju druhou hru. Čekej, tak ukaž. Můžeš být blázen. Kámo, šlápl jsem do trapy. Tak ty zmrde. Ty si ho tam mohl dát sám? Pastičkář mě načapal. Co to znamená? Takže on mě viděl, teď, že jsem tam šel, jo? Tak, hoši. Aha. Aha. Cože? No tak teď jsme v prdeli, vole. GG. Tak vy zmrdí. Co se tady děje, kamaráde? Mikene, co jsi dělal? Počkej, já jdu doprava. Mikene, co jsi dělal? No já jsem chtěl dát, já jsem nevěřil Alešovi a chtěl jsem ho teďka, já jsem vyvolávač, to je role, která jakože ukáže roli na konci kola, ale já jsem to dal na Aleše a někdo ho předtím zabil. Cože seš? To je takový jakoby vyvolávač, to řekneš roli, kdo je na konci kola. Ale já jsem to dal na Aleše a než jsem to chtěl udělat, jakože na začátku toho, tak on umřel. Tak kamaráde. Takže to je podle mě... Takže ty seš... Neříká se mu práskač spíš? Ty seš vyvolávač? Vlastně. Tak kamaráde, já jsem vyšetřovatel a ty žádnej vyvolávač nejseš, ty mrtko. No, takže... Tak vyšetřovatel červený, no. No, tak kamaráde, já jsem vyšetřovatel, teď se tady normálně jsem se práskl, jenom abych řekl, že seš zmrt a seš vrah. Pavle Domcone, já Kluci, to nejsem, no. Takže kámo, seš stopař, poslouchej, teď mám argument, který nejde prohrát, seš stopař a obvinovatel. Vidím u tebe 2 role, kámo, já to hraju po druhý. V životě bych si nezapamatoval tyhle 2 role, skončil. Tak seš blázen nebo jsi červený, kámo. Voutni ho. Domů vyhráli jsme. No, tak hoší, vole, já bych si to nepamatoval, ty role. Já ti věřím, Karle. Kámo. Dobře, voutni ho! Jak to prohráli, voutni ho! Správně. Tak to je, tak se, za mě, to je píči. On mě zabije. Kam mám jít, jak mám utíct, nebo něco? Jak mám, on mě zabije, kam mám jít? Hell yes. To píče. Zabije mě, když jdu ven z domu. Už jste prohráli, to je zmrt. Ale já můžu být blázen ještě, jakože fakt můžu být ještě blázen. Čau, ladi si. Nemůžu? Škrdinovi. Ne, v piči. A kurva. Miken mě zabil, kámo, ti říkám. To je čurák, to jsou zmrdí. A kurva, Ty vole, to... Delky. Já věděl, že tomu Karlovi mám věřit. Já to věděl. Bohužel Domson
Mu nevěřil. Ne. Takže co teď? Jsem si, že se měl vyhodit, Pavel, jsi fakt zmrt. Myslíš, jo? Jak to, že vyhrál Herdin? Že zmrceš ty! Ne, já jsem zelený! On má tu posloupnost, ono zabije dřív. On jde první. A kdo teda kuchnul toho Karla v noci? Co? Ty s Domsnem. Jo. Končíš, Pavel. No tak pojď, Mikine, kdo má kulty níž. Nastává pravý poledne o půlnoci. Já jsem myslel, že jsi zloděj, ty jsi fakt zmrt! Dobře jsi to pojebal, Mikinos, GG. Tak já nevěděl, že je série, já jsem myslel, že je fakt zlodějka. Ach jo, Miken vole. Rumble. Takže Herdin teď hraje první. Modrý role zabíjí první a je sériový vrah, takže jde první. Ta posloupnost. Miken ho nemůže zabít teď. Sladkou noc. Cinema, pánové. Krásně zahrané, Pavle, krásně Končíš, zahrané, Pavle, ale končíš, musíš mi říct, končíš. prosím, dal report za rasismus. Krása. Mike, nevadí, ale co? dobrý to bylo. Pěkný to bylo. Bolo to napínavé. Pavle, dobré, ty vole. Hodně dobré, hodně dobré. Miken, ty Já jsem ho chtěl... Děkuju. Já jsem Ty držel. Ale měli bychom se vrátit k naší původní taktice, zabít Pavla jako prvního, protože Já jsem od tebe chtěl to udělat, dělám. ale Já jsem jsem se chtěl smiloval. šejnout, kurva. Jo, zatím v obě hry u mě byl doktor první kolo, takže furt jako se s tím počítá. Pavle, teď no. si nemůžeš stěžovat, když tě zabijeme jako prvního, protože zabijeme tě jako prvního. Ne, protože ona je to jsi moje chytrej. super schopnost, vy jste mě tolikrát zabil jako prvního, že teďka to všichni s tím počítají a dostávám imunitu první kolo. to je A on super. se nám mstí za to reagování na ty Pojďme. Já jsem byl... Chcete nechat toho doktora povinnýho, já bych to dal Jo, přímě random. dobrý to jako. ne. Já bych jednoho nechal Jo, povinnýho. jednou ne. No a chcem tam nechat dva modrý, nebo? Mně Asi jo, to ne. takhle docela vyhovovalo. A chtěl jsem se zeptat, může doktor použít schopnost na sebe? Ne. Ne. Ne, Aha. nemůže. Okay. Hele, A ta hlavně posloupnost. nemůžeš 2 kola to dát na toho samýho. Jo, jak OK. pást, tak pást toho policajta a healera nemůžeš dát na stejný domy 2 noci za sebou. OK. Hele, Tak jdeme necháme na to to. takhle a uvidíme, když tak dáme o jednoho neutrála míň a dáme doktora Já pryč. sa A bude pičábo. 7 zelených random, 1 Dobré. modrý, 2 červený. Ta Jo, posloupnost takže- barevná mi řekni ještě, nebo to je klasová? Je barevná nebo Ještě jednou, klasová? co- Ta posloupnost. No, modrý vždycky klasová. zabijí první. No ne, No, počkej. modrý mají, Klasová, no jako, Je jsou to jenom klas- 2 vrazi, že jo, jenom vrah No a jasně no, zloděj. ale ti z modrých, co můžou zabíjet, tak vždycky zabijí před vrahama, potom zabijí vrazy a potom jdou ti zelení až. No, vlastně, jo, asi jo, to je, Vy- Jako dobře, zabíjí a i taky čaroděj, seriák a i zloděj vždycky zabíjí první, že jo? Jo. jo, myslím, že jo, no. No, co? Jo. Jo. Tak to je Necháme víc, to takhle, vole, když než tak co to jsi potom řekl, prohodíme a dáme jednoho neutrála jenom. Okay. Zlatý lockdown, tohle je fakt hodně složitý. Je to těžký na pochopení, no. Jakože takhle, když hraješ první hru. Čau, Niku, díky. Tak, mně přijde, že Nesta mluví málo, takže dám... Jo. To je pravda, no. To je pravda. Nesta, prdící starosta. Halo, že Třetí hru hrajem. Tady Som udusíme. zomrel hneď prvý, do piči. Aká je šance, že sa zomrem iné? Takže teď prostě zachraňuju. Problém je, že já můžu zachraňovat i zmrdy a nevím o tom. Chápeš to? Víš, jak to myslím, ne? Nebo nemůžu? Já můžu kohokoliv. Herďo, jdu do baráku. Aha, ok. Jakože... Takže já jdu úplně random teď. Jako random teď jdu někoho healnout. Já nikoho nechci healovat, mě to je u píči. Já nejdu. Oni budou chtít vlastně toho, oni teď mluvili něco o Herdinovi, já ho healnu, počkej, já ho healnu. Já ho healnu. Oni teď říkali, že Herdin, že ho zabijí první, tak to někdo bude chtít udělat, dívej. Máte pravdu. Fuck. A co mám říct, až se mě zeptají? Že jsem byl u někoho doma? Nebo co mám říct, kurva? Já nevím, co mám říct, víš co? Já jsem byl doma. Jsem nikdy nebyl. Krásne ráno. Dobré ránko, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno.
Jsem Snídání tu, mi dej. překvapení. Čau mrazivý, čau. Mrazivý sputek, chladový. A co, dobrý den. O Bránkovi som sa chcel opýtať, že dnes Jak to víte, že tam nebyl? za to. Chcel by som sa opýtať, že či niekto bol u mňa. Či by to povedal, alebo sa bojí. Ja. Budem zajtra variť. Hej? Mhm. Bol ty? Ale proč už máš ty hlas? Dobre, Decepticon. Jsem u té... Spadl Discord? Kámo, mega... Oši. Čo? No. Kluci, asi nám nejde Discord. Kámo, si bukáš koku! Mám to Ne. Kámo. Haló? No, Už dobrý? Ne. Dáme to? chat. Vidíš to vpravo dole, když umře. Jasně, ale teďka je otázka. Nikdo ho nezabil, to znamená nepoužil jsem to, nebo nebyl doma. Jak víte, že to nebyl doma? No, přesně. Takže já nemůžu říct, byl jsem u Erdina a nebyl doma. No to Dobrý, byla moje nehlasuj, první kurva, proč myšlenka. máš 4 hlasy? Logicky dva impulsy sa pridajú No. a je tam jeden Jeden vyzvávač. hlasovač, no. No je divný, že umřel jenom jeden. Jo. To je. Jo, se 2 modrejma, 2 červenýma, že umřel jenom jeden. To je dost veľmi divné. sas. Takže jeden veľmi červený Což sas. může je znamenat, že tady hlasovat. Ale vy nevíte, jestli byl doma. Prostě nikdo ho nezabil, ale nevíte, jestli byl doma. Takže byl doma. Byl doma. Chápeš, že Hele, zabili- poznáme killera tak, killer určitě dal hlas Pavlovi, to znamená, vyzkoušíme. Miken, jestli máš stále hlas, dej ho Fetipilovovi. Tak toto teraz akože kamaráde to... kurva. To dal někdo za něj, vole. Pokryť, kámo, Ne, to to jsem já, ty pokryť. debile, já jsem to dal. Nechcete dát skip spíš? Povedz aj Asi mňa, je mňa to. vyskúšaj Flygun, aj mňa vyskúšaj Flygun. Nie, počúvaj, radšej skipujme alebo dačo, lebo vyhodíme... Je pravda, on to Ale vyhodí, náhodou dejte to je skip. dobrá taktika, jak svině. No, A to je Melichare, metagaming klidně, bez zbytek. piča. Mně nejde Každý ten proti skip seba. použít. Prosím? To je Flygun, metagaming. mňa sa opýtaj. Ja dám Flygunovi teraz. Co? Ja sebe teraz, ja sebe. Byl doma, když poslední. Aha. Takže já nemůžu vědět, jestli někde byl chat. Mně jde o to, že vy nevíte, jestli někde byl. Nepoletím. Jo? Musí mít většinu těch hlasů. No máš. No Je nemám. to Ne, celá většina je velká 5. většina. Ty nevieš tady počítať do 5. Já se z vás poseru. Dobrý, já dávám Dobré. skip, teď jsem dal skip. Dobrý Takže ty si. si bol posledný, Ale hej? nikdo Dobrú noc. neřekl nic, ale... Čekal. Nič, lebo Dobrou. může brát. Ticho! Mně to je vlastně jedno, jako. Já tam nemůžu po druhý. Vy spoilerujete. OK, tak to jste kokotíčet. To jako kazit hru streamerům je pičovina, jo. To děláme i pro vaši zábavu. Tady uvidíme, jestli se mi to povedlo teda, jo. A kdybych byl blázen, tak k ním domů chodím dělat co jako? Nejsem, ne? Nebo to bych furt viděl tohle. Prekvapko, killer. Dobré ráno. Počkej, ja si zoberiem slovo, lebo tuto si hneď zoberiem slovo. Bol som v noci zavraždený, ale našťastie som mal armor, takže kdokoľvek to bol, tak môže to skúsiť znova kľudne. Dobre, ja by som iba rýchlo chcel povedať ako starosta, že toto, čo povedal, momentálne není pravda. Není? Áno, z interných zdrojov viem, že armor nemá. OK. Aha. A Statoro, co k tomu řekneš? Nesnad, že ty si vyhiloval? Je blázen. Toto môžem povedať. Nie som blázon a môžem povedať, že nemá armor. 100%. Na 1000 miliónov %. Nemá Tak armor. vyhodíme. Mám. A počkej, Nemá armor. Mám. Tak si blázen Nemá dneska. armor. Tak si Hej? blázon.
No. A modrá rola je blázon? No ja neviem, čo si. Ty môžeš byť blázon, čo chceš byť. Nie. Ja Weekend, viem, že si proste trafil rolu, že si proste trafil si zlú rolu, chápeš? Hele, já mám teorii takovou, já jsem byl u hrdina druhý kolo, protože tam někdo hlasoval, tak jsem myslel, že ten, co ho hlasoval, takže ho půjde zabít a ho nikdo nezabil. Já jsem, že hrdin je vrah a normálně bych ho... No, starého by som vyhodil určite, lebo si myslel pičovinu. Ale u mňa bol doma človek a ma dobodal, chápeš? Nie, není možné. A co je armor? Můžete mi říct, kdo dává armor? Armor je preživší. Armor, přežiješ hit od killera. Bol u mňa typek a bodol ma, chápeš? A čo sa stalo a potom? No však odišiel. A Ale prežil iba som. tak, ty Takže si ty tu? seš přeživší, jo? Počkat, Nesta, můžeš vysvětlit, Není. proč si to myslíš? No, Proč by neřekl? lebo ja som preživší. A hlavně by Astatoro, proč řekl, že máš armor a neřekl jsi jméno, název tvý role? No lebo ja, lebo to už viem, ostatní vieme, ale Okay. ja mám armor, takže ojebava. Ty keď vyjdeš z tej budky, tak zhodíš ten niekto chce armor pred dvere. Chápeš, Fety? A on zobral teraz moju rolu na seba, pretože bol u mňa v budke. Nezobral, ja zomrem ďalšie kolo, najviac pravdepodobné. Ale to není... Víš co, chat, a teď mi přijde jakoby blbý hlasovat, když jste mi vyspoilerovali, kdo to je, víš co? Protože mě by nepřišel zas tak sus, ale teď mě jenom utvrdil Nesta, víš co? Nekažte to, kurva. A teraz to chceš prebrať? Ale ja vidím, že som není a viem, že som proste armorer. Ja tiež vidím, že som preživší, to je tvoj argument. Nie si, nie si. No ty nie si. A proč hlasujete pro hrdina teda? Ja som prvé kolo prežil, lebo ma chcel niekto zabiť a bol som prežil iba kvôli armoru. Druhou noc v řadě zase někdo vyřval, ty vole. Áno, Ja a bych to už je piči. Já hlasuji pro hrdina, protože druhý kolo žije a já jsem u něho byl a proto jsem to nehlasovala. Zase rozbilo. Mike, nerob to. Hrdina Nesta. Astatora, musíme. Chlapci, What the fuck, já nevím, jestli to buglo ten Discord a zase to nahrálo, vole, diskuzi za posledních 10 minut teď, nebo co se to kurva děje do píči. Koblížku, ahoj. Tam na to. nemáme Astatora od... Ježiš, ty kokot. Já to věděl, kámo, že to tak je. Ale Miken, ale Astator je ďalší. Dobré. Co je práskač? Co to... Já se picnu. Já nikam nejdu. Já je jebu. Teď jsem se nemutl. Počkej. Já sejmnu Nestu, kámo. Astatoro půjde po něm. Ne, já nechráním Astatora, seru. No. Je to tady. No. Kruci. Niekto bol nešťastný a prišiel ma zabiť, bohužiaľ sa mu to nepodarilo, lebo som sa obrnil a myslím si, že to bol starý. Jak tohle funguje, chat? Mohl se obrnit, když já jsem ho healnul? Započítalo se to jeho obrnění dřív? Ale nemáme co ztratit tím. Nemáme co ztratit. Ale to je slovo proti slovu. Ale ty si sa ojebal, chápeš? Nie, ty si sa ojebal. A nebo jsem, kámo, blázen, vole. Víš co, anebo jsem blázen. Teď je otázka zase, ta jeho abilita použila a já jsem ho teda jakoby nehealnul. V případě si nám k hovnu a jestli kecáš, no tak tím lépe. Som ochotný sa A prečo? Povedz mi, prečo nechceš Nestu voliť, keď on povedal, že je to isté, čo ja? Lebo viac mi môže... Protože já se nemůžu prásknout. Já když se řeknu... Je ten... No tak keď on keca, tak je automaticky impostor. No a ten bude hned za tebou. Áno, sú kľudne. Ne, on pôjde prvý a potom pôjdem ja. Kľudne, keď vyhodíme teraz Astatora a nebude preživší, teda bude preživší, tak idem aj ja. Ja som
Alkan vůbec nemluví, proč? Keď tu je stopár. Alkan ne? Nie, žiadny stopár. Nie, žiadny stopár. Ja som toto kolo bol v chate a nikam som nešiel. To už neprehovoríš. Nie. Dom jsem taky... Sila slova je momentálně... Hej, vy dva si to hrozně řešíte, jako hoši, a ostatní nic. Astatoro se drží zuby nechty, já mu věřím. Já fakt mu věřím. Nie. Keď tu chce niekto vyhrať, Teba, a je vidíš, dobrý, Alkan, tak ty si hodne presne... Alkan věříš? Tak OK, tak slovo. dávám Alkana. Jednu věc dávám Alkana, nevěřím mu ani Ne, o. dobře, tak to se mě zastaň! Počkej, ale Alkan, what? Alkan jen tak najednou řekne něco. Fetty potrolil. Já jsem potrolil, ty jsi to neslyšel. Kdo to řekl? To řekl Domson? Domson, ty můžeš rozhodnout. Toto 50-50. Já jsem nepotrolil, ty debile. Ten jeden z nich řekl, že Astatoro to není, vole, úplně random. Tak Alkan je killer, chápeš? No teď jo, no teď proto ho vyhazuju. Já nejsem killer, Domsne! Já jsem tě zachránil dvakrát. Já vím. Astatora vyhoďme a potom mňa. Kľudne. Tak automaticky ste prehrali, keď ma vyhodíš. No a proč, když si říkal, že jsi pátnéř, tak my tě Pretože keď Nesta je killer, Nie som killer, ja som a je tu není ešte... killer. No si? Nie som. No nie som. Lebo Ale viem, kdo že... nehlasoval? Alkan sa nechal strašne Ale ľahko kdo ovplyvniť. nehlasoval? No teď jo, tak proč říkáš, že trolím Nesta? Já ještě Alkan nehlasoval. prostě byl rád. Jak vyvoutíme kohokoliv, získíme pravdu o tom druhým. Astatora. Dejte buď Nestovi nebo Domson, ja som tvoj lepší daj parťák Nestu. v lockdowne. Nie, Ja daj som lepší v Nestu lockdowne a s tebou. nebudeš za dementa, fakt Domson. Ty krás, já jsem utopený, já Za jsem dementa, keď dáš mňa. utopený. Hele, jeden z vás nehlasoval. Daj Nestu a sa to vyrieši celé. Astator Jeden je z vás 100%. nehlasoval. Rozhodně. Nejaké dáš, tak bude za debila, lebo som preživší. Na 100 miliónov percent. Dobrý, Ja som Dám na to, preživší. nie si. Nie, Dám na to dám 1000 eur, dám, že som preživší. Ne, to je metagaming. 1000 eur dám. Ne metagaming, No, daj vidíš. Nestu. Takže nie si. OK, tak to vole. Tak hoši, teď už nemůže Nesta použít armor, že jo? Takže já ho jdu zachránit. A já ho taky nemůžu zachránit po druhý, do prdele! Do prdele. To je co? To si to vážíš, ostatní to mají nahrané, no. Tohle je složitý obzvláště, když ostatní to mají nahrané. Domsna, já jsem chtěl Flygana, no. Alkan je zmrt, určitě. Ale proč by šel zabít Domsna? A ne Nestu. Káma jsem ho zachránil. Já jsem ho zachránil. Oni ho šli zabít. Dobrá práce. Halus. OK, OK, v první rozumím. řadě. Divný. No, ty zmrdá statorský. Tady na sklen. Tak jde. Kuci, počkejte, moment. Někdo mě vylečil teďka. Ja som už v pohode, chlapci. Ja vám poviem, že môj cieľom bolo vyhrať tento súboj a vyhral som ho. Som knihovník, takzvané bleskozvod ma volali. A Nesta, dúfam, že sa máš dobre teraz. Si tam lečkáš. Ty zmrde. Metagamer. Pohode, že 1000 eur som Hej, ty bol nemluvíš vyhrať, Nesta, ale. No, metagaming sa nehrá v tejto hre. Stratil si česť. Flygun by vedel o tom hovoriť. On má rád česť. A ďalšia vec je, že ma kľudne vyhoď teraz, ale môžem vám ešte pomôcť vrahom a random niekoho trafiť stadiaľ. Čo vy na to? Hele, můžu jedna věc. Někdo, kuci, Dobre. někdo mě odpravil. Ano. A někdo za mnou přišel a A zachránil. trošku to snížem, já jsem tě zachránil. Děkuju ti, ty jsi Ešte král. predtým, ak ma vyvotuješ, máš tu Počkej, jedného takže máme vraha ještě a ja som knihovník. Počkat, Takže. takže Domson nemůže kecat, protože Fetty ho zachránil. Jo. To znamená, že je tady ještě jeden killer, to znamená Astatoro, Alkan a Nebo máme ty. hotovo. Nebo ty? A to byl ty, že jo? Nebo já. OK, Že to tvoje figurka je podezřelá. já vím, že to nejsem, takže... Ta figurka je bída, no. No, Ne. počúvaj ma. Ja som knihovník, modrý, to znamená ma vyhodíš a máte tu ešte jedného killera. ČUS. Takže ja môžem random trafiť niekoho a buď zabijem seba, alebo trafím killera. No a co když vyhodíme killera a ty zůstaneš, tak nás pak taky zabiješ, ne? Nebo ne? Ja budem trafať červeného killera, čiže si tipnem jedného z vás a buď zomrem ja, alebo ten killer. No to nechápu. Jdeme na Tu to. roli. Vyhodíš tak či tak. Netrolím, ja hovorím pravdu. Ne, fakt. tu roli, že nechápu. Víš? Jaj. No, Když teď... no ja musím trafiť rolu a keď je niekto červený, tak stačí, že si tipnem, kto z vás je killer a buď zomrem ja, alebo on. To je jak ten sniper v Susiusi.
Ale to je lehčí, protože ty nemusíš dávat specifickou roli, ale jenom Usmívající se červený. s otevřenými ústy a smějícíma se očima přeji hezký večer a chcete To je v piči, já už jsem zavotoval, já už jsem v piči. No, ok, jako, jo, ty vzal Astatora. Ale jako když to Astatora zkusí, nic kým neskazíme. No nic, no, kluci, já musím, ano. Počkej, dom slnko! Ty se nebojíš! Kámo, je to Flygun tím pádem. Nedávej Domsna. Kámo, je to Alkan, já to cítím. Teď jsem to ucítil, jak to Alkan... Kámo, já jsem tě zachránil 2 hry, viděl jsi to? Jak jsem mohl zachránit? Teď jsem ho zachránil já, ty vole, cože? A teď zachránil Fety. Teď jsem to šel dát k Flygunovi a k Flygunovi nikdo nešel. Dobře, takže tady jsou 3 healeři, když byl Miken healer. Já nejsem healer, já jsem pastičkář, já chytám lidi, kteří tě navštěvujou. Dobre, já Pojďme to zkusit. To poprvé. Ale červený pastičkář. Chcel som si ešte streliť random, chlapce, a ste mi nedovolili. Čo to má znamenať? Nevím, Astatorko. Ja som chcel si streliť, chlapci, nerobte mi také. Fakt, ty jsi knihovník, ty kundo. No tak kokot má knihu. Tak a teď asi... Jsem mrtvej, podle mě. Teď jsem mrtvej, určitě. Jako. A co když healnu? Počkej, tak teď jsem dal ochu, tak teď nevím, co to bude. Ahoj Evi, čau Johne Kliko, děkuju Evi, děkuju. Proč bych healoval Alkana, když je to zmrt? To můžu zrušit vlastně. Ne, nezruším. Alkano pojď zabít. No jo. Takže ti říkám, že mě zabil Alkan. OK, chlapci, tak mám jasno. Alkane, je to Domsen. Je to Domsen, protože... Mě vyhýloval doktor! Teď to sedí! Tak už je mi to jasné, protože jsem zkontroloval Domsna a mezi rolemi tam byl zelený pozorovatel a červený obviňovatel. Takže... Poslouchej, dobře, Alkane, já ti něco řeknu, jo. Na začátku jsem provokatér, na začátku jsem 2krát vyhlásil Pavla, jo, teď to tady na sebe prásknu. Jo. A dokonce není provokatér, Alkane, já vidím jeho možné role 2. Buď Buď zelený pozorovatel, nebo červený obviňovatel. Ne, Flajku, poslouchej. Proč tam vidím, já vím, že nemůžu mluvit. Proč tam vidím, že je blázen a pastičkář, provokatér, mě oživoval. On to potvrdil a moc dobře ví, že to je doktor. Že jo? No, 2 kola před tím, no. Ale Flyk nám tady mlčel poslední kolečka. Protože po tobě šel ten druhý killer. Ne. Takže Alkan je, vole, blázen, vole. Tak kdo tady zabíjí do piči? Ty moc dobře víš, jak průběh byl, jo, že jsme spolu byli na nějaký rovině. Že jsme spolu... Já si prdel, že je to ten zasranej Flygun. Tak to je zmrt, fakt, jo. No. Flygun má červenou ikonku, no já vím, no. Mně to nedošlo vůbec. Pavla jsem navštívil 2krát, Pavla jsem navštívil 2krát. No a jednu noc mi protože... Ne, dívej se, Alkane, jak ti to vysvětlím. Obviňovatel má barvu. Ne, tím označí domek jednoho a ten, když umře, všem se ukáže, že je killer. To znamená, že Pavel celou dobu vůbec killer nebyl, ale Domsen, jak ho navštívil, tak mu obarvil ten barák sneaky a celou dobu jsme měli toho špatného killera. Takže Domsen GG, Alkane, dej mu vout, tak to máme za sebou. Alkane, poslouchej mě, ty moc dobře víš, jak to je. Ty moc dobře víš, já to můžu opakovat. Fety to potvrdil, ty jsi to viděl, že já jsem doktor, on je doktor, on mě zachránil. Někdo mě jednou odpravil a někdo mě zachránil znovu. To, což byl Fety, že jo. Takže ta verze, kterou tady tak by dokázalo, měl jsi to možnost vidět. A ty tady nevidíš pastičky před svým barákem, který já jsem ti tam dal, a mně přišlo, že ty jsi mě musíš jít ven. On je blázen, no. Musíš jít ven, no. A ty jsi mě nikdy nenavštívil. Ne, ani jednou. Mně přišlo, že z tvýho baráku někdo vyšel a šel ke mně. Ne, to jsem tak určitě nebyl. Davide, logicky to nedává smysl. Tam prostě. S tím, že dvakrát navštívil... Flygun teď jednoduše musí ukecat. Vote. Zbytečně ty mluvím, kurva. Já ti dám
To bylo jasný, kámo, já jsem tě jenom chtěl slyšet, co mi řekneš. Dobré. Melichare, proč nekuchnu toho Domsta, teď Fety říká, že to je Alkan, byste měli easy. Tak no. Nevím. Pěkně, To je složitý jak piča, takže já znovu potřebuji vysvětlit. Červený je vždycky zmrt, nebo co, kurva. Mi to říkal, že modrý hrajou spolu, ne, modrý hrajou všichni proti sobě, nebo co, skirmish. Zelený, vole, že hrajou proti, jakoby všem a červení jsou prostě zmrdi. Vůbec nic. Jo. Kámo, prostě, ty pičo, Domson na random, ty vole, hnedka první 2 noci, mě tam, vole, prostě vyřve, ty pičo, mám 2 volty. A Miken prostě Kelius, ty pičo, normálně. A Blázen teda dělá aktivity a ty aktivity se neprojevujou v té hře prostě, víš co. On má ještě jinou roli, nebo víš co, on prostě neví, co dělá, vole. Ať je cokoliv. Proto si Alkan myslel, že tam dává pastičky a on tam žádný nedává, víš co. Ne, počkej, tohle je čistá matika, drž pičů, tohle je čistá matika, protože většinou medici tě coverují jako první a to lidi ví, že už tě prostě coverují jako první a já jsem si počkal na cooldown a dal jsem ti heal jako druhý kolo a přišlo mi mega divný, že tě nevyléčil, plus mi přišlo divný, že tam byl jenom jeden kill a tak. Jako neříkám nic, ale mohli byste mě jednou třeba jako vyhealovat, jo? Měli jsme i 3 mediky, mě zachránil první kolo, OK, ale byl jsem mrtvý a nemohl jsem říct toho, ani hovno jsem nemohl říct. Hned tě šli kuchnout první kolo, kámo. Puštěj, dobré. A Flygan tě šel Chcete teda jednoho neutrála nebo 2? Asi jednoho. Já bych řekl, že takhle jak to je, tak je to ideál. A už to vidím, já jsem debil. Nevinní, podvodníci, neutrální. Počkej, jo, uvidíme, jestli jsou 2 nebo 1. No a teď bych se potřeboval vidět, co to je ta role. Jo, tady. Fety je nějaký potichu, dám mu. Ne, vole, já furt mluvím, dejte někoho, kdo nemluvil, já jsem si četl tu roli. Tak Miken se být detektiv, tak ať je. Dobře. Dobrá, 1 hlas bývá. Nevím, kdo ho nedal. Já. Tak ho dej. Tak dej. Jo, tak tohle je blbý docela. To měl ten Astatoro, že jo. Jak přiletěl s tím duchem. Já jsem dal, kamo. Tak jako ty si vymyslel pičový. Ticho je noc. Takže vlastně co já mám na práci jako. Takže já si vyberu hráče, kterýho po smrti budu lovit. Takže on mě musí zabít. Jako, abych to využil tu roli, teď je to úplně hovnu. Tak piči úplně role. Musíš čekat, vybrat si snad vraha. Chápu. Takže prostě random, můžu teď random dávat a sledovat, co se bude dít ve hře. Já bordel nedělám teď, já prostě jenom zkouším, já musím zjistit. Teď kdo je vrah. Dneska je policajt. To proč by si to povedal jinak? To já nechápu tady ty vaše mluvy. Ja by som ťa vyvotoval hneď za toto, kámo. Ja by som ťa vyvotoval. Lebo nebol ďalší kill, lebo ty si proste nemohli zvonka, tak nebol ďalší tak kill. Minus a rovno by som ťa votol. Chudák, to byl doktor, tak si nemohl dát heal sám prostě. Sú dvaja mŕtvi, Dilinko. No a jeden bol sériový vrah a jeden bol normálny killer a tretí killer... Já nechápu, proč se hádáte, já nechápu. Držte hubu, musíte to zjistit první. Začínáme od Fetyho. Fety, co jsi dělal dnes? Nic, byl jsem doma. Dobře, Nesta? Ja som Čo, bol... nemyslel Irele. Ja som zadržal vraha, aby som vás ochránil. Ale ešte halu, že ty si vôbec nemusel povedať, že si policajt. Počkej, a koho? Dominika? Však Asa, no, No pri mne stal, ja som bol v bude. Říkal, že je policajt? A on byl vevnitř, počkej, a on byl vevnitř a byli 2 killy a jeden z nich byl ale seriák. Áno, jeden a tretí kill, čo nedali, tak to bol on, Kdo je policajt? Kdo je policajt? Ja. Co to znamená? Co to znamená, prosím vás? Že zadržíš hoci koho. Takže ty jsi někoho chytl za límec, jo? Jo, zadrží ho on čeká před jeho barákem a on nemůže vyjít ven a musí se otočit hnedka zpátky. Čiže ty vieš ale zadržať aj normálneho doktora napríklad, alebo aj killera. No a ty jsi někoho zadržel, nebo proč pičuješ? On zkoušel vyjít ven. On ho zastavil Ja som išiel von, ale... Išiel, no. OK, no tak co šel dělat ven?
No, já jsem No, ale jsou 2 vrahové a je to jeden seriák, takže kdyby ho nezastavil, tak by byly 3 smrti. Ano. A nebo může někdo ještě jako dělat nějakou akci, jako obarvovat na píčovinu. Je ta hra, že tu sú obarvovači, je tu červený kľudne policajt, máš tu obviňovateľa, môžeš mať vraha, ktorý nezrobí nič. To je hard. Áno, nie, v tejto lobby sa zabíja furt insta, prvé kolo furt každý killuje, takže to neverím, no tak vyvotni a uvidíš, že si Dylinko. Dobre, kľudne. Vy dva máte už spolu furt nějaký problémy, kurva. Běžte si na duel do kleše, do píči, fakt. Ale chápeš, že on prostě si myslí, že vie a pritom nevie, tak co ti mám Ale když tak použijte ty mezerníky, až před sebe nekřičíme, jo? Jo, takhle. Počkejte, chlap, kdo říkal, že ten policajt? Tak hovor ďalej, Miken. Jaký je rozdíl mezi zeleným a červeným policistou například? Červený chce zabít všechny zelený a zelený chce přežít. Jinak jakoby ta role dělá to samý, ale... Takže vrah může být kdokoliv, jakoby s jakoukoliv schopností. Až na medika. Blázen a medic je vždycky zelený. Dobre, tak poďme ďalej, kto čo robil. Můžou být červený i zelený. Jo. OK, tak už to chápu. OK. No. Tak, Domsne, co jsi dělal? Kde jsi byl? Já jsem teďka kempil, já většinou vždycky tady ty kola, když mám blue roli, tak kempím, takže jsem zůstal v baráku. Ty hrozně mluvíš, Tak dvaja boli doma. Byl doma, Domsen byl doma, Dominik byl vlastně doma. Já jsem vlastně byl vyšetřovatel je policajt, Flaga něco teď. Tak máme co Hajset, mě zajímá Hajsetos. Já jsem byl venku, ale to je asi všechno, co k tomu řeknu. Já jsem byl taky venku a to je všechno, co k tomu řeknu. Okay, to můžu říct jenom já, ne, že to budeš kopírovat po mně, jste zvlášť. Já se bojím kouzelníka, já bych toho venku. No ďalšie kolo som 100% mŕtvý, to je jasné. Miken sa pridal ku Nestovi, takže berte to takým štýlom. Nesta, zablokuj Melichara. Že ma chce vyvotiť len tak. Myslím, že to nevyhodilo. Jsme to nestihli? Jo, tam je většina. To není většina hlasujících, to je většina všech hráčů. Joj. Můžu jenom čekat prostě. A co to type zabít? Může zabít Nestu, když je policajt? Tohle je role taková, ty vole, že jenom čekám, kdy mě zabije vrah vlastně. A abych ho trefil ještě, to je fakt hard. Oj. Aha. To pař. Oj. Aha. Takže seriáček. Sériový vrah, chápu. No. Domsne, ty zmrde. Co, já? Nevím, Proč já? Tam jsi takový agresivní. Ne, promiň, ne, já prostě Domsna vždycky poznám, v každý hře, víš co. Co, to není pravda, já jsem vždycky takový čistý, nevinnej, víš co to? Jo. Weekend, veď diskuzi, no. No, tak začni ty, Fety, jsi byl zas doma? Ne, nebyl jsem doma. Byl jsem se podívat ven jenom tak na vzduch. Jo. A můžeš říct u koho, Fety? Byl jsem u baráku. Astatora. Jo. Astatora. Jo. Tam jsem byl taky, actually. Jo? Chtěl jsem se tam podívat na Astatora, totiž, protože Nesta a Astora se hádali, já jsem se chtěl podívat, jako jsem vyšetřovatel, byl jsem u Nesty první kolo a u druhý kolo jsem se tak ty nejseš vyšetřovatel, jo, ty jestli jsi vyšetřovatel, tak já mám sixpack. No, jo. Proč? No, nevím, proč psal do chatu, proč je tam vidím v chatu? No já jsem to chtěl udělat fintu, že kdo se ozve jako první na to, tak to bych framehnul, protože to většinou tam začnou řvat vrazit. Zajímavý. Jestli můžu mám důležité informace. Budu jako Edward Snowden. Kvůli těmto informacím možná umřu, tím bych chtěl poprosit healera, aby ke mně případně přišel. Jsem vyšetřovatel a vím 2 možné takže role. Je zmrt. Prvně jsem zkontroloval Hajseta, který může být buď vyšetřovatel, anebo kouzelník. Fety Pilou může být buď lovec, ten svíčkař, anebo práskač. To znamená, že u nich mám 2 neutrály. Jo? No, ale znamená... já jsem vyšetřovatel. No, můžou tady být 2, ale no. No, takže tě hlasuju, Miken. A koho jsi vyšetřil ty, Miken? No, já jsem vyšetřil Nestu a Dominika.
Jo, tak náhoda. to je nám už teď k hovnu. To znamená, že To je, no. Hajzet Fety pilou, případně chovejte se k ním, jako by to byli neutrálové, to znamená Hajzet kouzelník, který mě teď zabije možná, protože jsem vyšetřovatel, proto poprosím healera. No, to je pičovina, jestli jsme tři, tak všude jako Hajzet. Počkej, tak ale on ví, co máme za role teďka. Já bych ho vyhodil Hajzeta. Že jsi vyšetřoval mě a Karla? A Karla. Dobře. No a já jsem vyšetřoval Dominika a Nestu. A ty jsi já svůj... protože ty se ptal specificky, kdo je ten policista, takže počkat, jde vidět, když někoho zabije kouzelník? Je tam, jo, je tam ten... Okay. Popel, myslím. V tom případě já bych teďka udělal to, že teďka vyhodíme Mikena a další kolo, nebo takhle, jako... No, počkej Honzo, ty už jsi někoho vyšetřil, jestli jsi zelený vyšetřovatel? Já jsem potřeboval se ujistit, že nejsem crazy, já jsem vyšetřoval Dominika a Karla, u Karla mám, že je zelený policista nebo svíčkař, takže Karel je určitě lovec. Takže a Dominik byl buď survivor nebo zelený stopař a byl zelený stopař, takže byl zelený stopař. No ale já jsem vyšetřoval, ale už od prvního kola, ale já jsem vyšetřoval od prvního kola. Ne, já jsem kola od prvního kola, tak to Hajzeta. Miken je zmrt. Od prvního kola celý, ale dívej, je to zmrt, dívej, je to zmrt. Kámo, můžu víc dívat, byl smutnitec, ten je piča, fakt. Ajajaj, uvařeno, no. Lhal. Zmrt. Dom se mě bude zabít, kámo. To cítím. Já to cítím. Hele vole, děkuju za 300 bitů, děkuju Tomeku za 10, děkuju všem za support. On bude mě zabít, Dawson, takže když mě zabije, tak ho pak můžu zabít aspoň. Nic jiného dělat nemůžu. A Miken byl teda vrah, policista červený. Tě vyhodí, protože ví, že jsi svíčka. Ale já jim přece nemůžu nic udělat svíčkou, proč by mě vyhazovali? Proč by to dělali? Proč by vyhazovali mě? Oni chcou vyhodit vraha přece. Aha. No tak v tom případě je to Johnson. Já? No počkej. Protože tebe vyšetřil, Flygun tebe vyšetřil. Mě nevyšetřoval Flygun. Ne, vyšetřil Fetyho a potvrdil Flygun, že Fety je čistý. Ne, že Fety je buď svíčkář, anebo něco. A svíčkář je taky sus. Aha. Tak kluci. Takže co? Svíčkař nemůže být sus, ty píčo. Může. Svíčkař je taky susák. No to není, jak můžeš být susák, když ti nemůžu ublížit? Můžeš. Nemůžu. No, aha. Musel bys mě zabít, abych ti ublížil, vole. A jsi svíčkař, jo? Jsem svíčkař, kámo. A nemůžu nikomu nic udělat, protože, vole, by mě musel ten týpek pro mě zabít. Vy dva zmrdi. Vy jste spolu, vole. Co? Poslouchejte, kuci, já se přiznám. Já jsem pozorovatel a byl jsem u Hajzeta. A Hajzet původně šel k Flygunovi. A nevím, co se tam pak dole stalo potom. A může se... Hele, nevím, proč byste teď vy dva zmrdi byste mě teď mohli vyhodit, kdybyste byli spolu, ne? Tak proč to neuděláte? No. Protože nejste spolu, takže jeden z vás je zmrt. Já jsem nevinnej. Domste, ty jsi taky nevinnej? Já jsem, přísahám ti, teď jsem ti to popsal, já jsem reálně pozorovatel, byl jsem fakt u toho Honzy a podíval jsem se na Melichara, nebo Melichar, on byl, já jsem se do toho zamotal. Jo, ty ses do toho zamotal. Honza byl u Melichara, jo? Jo. To jsem všechno viděl, jo, hele. Stačí, když se na to takhle podíváš. Kamaráde, moc mluvíš, mám tě v piči, Alka nevyhodil. Počkej, jak to poznáš, že Hajzet šel za Flygunem? Protože jsem byl u něho před barákem a viděl jsem, jak tam stepuje. Ty to vidíš právě, když on vyjde z toho baráku, víš? A co ještě jednou, že máš za roli? Pozorovatel. Jakou máš roli, Alka, ne? Jakou máš roli? Co máš za roli? Jsem policista. Aha. A ty, když jsi pozorovatel, policista, tak můžeš jo? sledovat... A jaká barva, jako? No zelená. Nepoznáš. Proto jsem se ptal, jaký je teda rozdíl mezi zelenou a červenou. Protože tady to nikde se nepíše. Okádom jsem se zmrt, vyhoď ho. Počkej. Nezajímá. Nevěřím ti, protože Flygun předtím, než umřel, tak řekl, že Fety je čistý. Jsem? Takže... Takže věřím Flygunovi, protože Flygun je teď mrtvej. No tak vyhoď Domsna, ne? No, a proč mě? Protože seš zmrt. Hej,
Promiň. Počkej, pozorovatel. Ne, to na tobě, no. Ty můžeš teda vidět 2 domy třeba, jo, jako pozorovatel, nebo proč s ním diskutuješ, když víš, že jsem svíčka a nemůžu nic dělat? Já vidím jenom... Tak seš to ty, Alkane, ty seš zmrtvý, já jsem kokot. Alkane, já vidím jenom vždycky, když vyjde, víš, já nevidím jako kam jde potom. Je to Alkan, jsem píča. Ty jsi takový pes! Nice. Kámo! No. A tak vidíš, Fety? No vole, kurva, ne vole, ty jsi mě málem vyhodil, vole. Já mě vyhodili tak. Krásná práce, Alkane. Počkej, proč mě vyhodil taky, what the fuck? Si nemá. Já byl vrah. Protože byl vrah. A jo. Počúvaj, Nesta, my musíme už zatvoriť primárne, lebo nás budú zabíjať, lebo to využili teraz proti nám. Takže ty jsi nebyl zelený policajt, ty sráči. Alkane, dobře to zelený policajt, no. Bude tebe Pájo, já jsem tě popravil, jo? Já to nebyl Pájo, přiznám, že jsem to nebyl já. To je crazy. Kurva. Ne, Domson mě nezabil, Domson... Tomeku, děkuju, hele vole, děkuju. Shit, já už jsem 2 kola pozorovatel jenom do piči. Hele, Alečku, promiň. Ta hra, ten lovec je pěkná sračka, to jenom čekáš, ještě zabije týpek a musíš ho odhrát. To je jak Dodo v těch husách, ty se musíš nechat vyhodit a vyhraješ automaticky. Já bych vyhrál, jo. To takhle není. Musíš někoho... Ne, ono vyhraješ i když umřeš v průběhu hry a na někoho dáš svíčku a vyhodí tě. Tak automaticky máš win, jo, s tím vítězím. Tady, vyhraješ s červenýma, se zelenýma. Jasné. To už to chápem zase, že jsem vyhrál. Tak, dobré, jdeme dál. Další. Poušti. Vamonos. Takže ja som chcel uzatvoriť premiéry a ty si kokot. Dobre. Nie. Nesta, Dominik, prosím, nebojujte. Tak já si myslím, že když jsem měl Fety, tak měl by být teďka... Hele, a furt dáváte mě, jsou tady jiný, no jasně. Já bych to dal Alkanovi. Jo, celou dobu nemluví, tak jinak já bych byl rád, kdyby zase někdo zvážil mě healnout, protože často po mě jdou první kolo, budu vděčný. Já jsem tě chtěl healnout. Počkej, takže já teď zachytí náhodnou osobu, která navštíví celého hráče v noci, nedovolí osobě, chce v pasti využít svou roli. Tak kdo půjdou, na koho půjdou? Na Hajzeta. Já ho zachráním. Ať si na něj někdo vlítne. Já ho uvidím, toho koho chytím. Počkej, já chci vidět, jestli to uvidím. Děkuju, Tomeku. Někoho můžeš zachránit, že do toho někdo vlezl, a ne barvu. Takže jenom random stínu vidím, že tam někdo šel. Tak. Máme 2 mrtvoly. OK. A Statel zahrál, chudák. Zelený stopář. Okay. Fety. Fetík, no. Plastička. Já bych chtěl poděkovat, že jsem si vybrečel, aby ke mně přišel healer a nikdo nepřišel, tak jste hodný, děkuji. Kámo, jak healer? Protože bylo jasné, že když jsi prosil, tak za tebou nepůjdou killeři, protože věděli, že budeš milovaný. Chat, teď mlčím, nechám, ať sledujeme situaci, co se děje. Počkej, já už vidím, kdo je kdo. Když je aha. OK. Já nevím, jestli to můžu úplně říct, jo. To je jeden takový základní bod. Ale jenom řeknu jednu věc, nějaký křoupák s pastičkou mi zablokoval vstup do toho baraku, do kterého jsem potřeboval, takže moc mu děkuju. To mohl teoreticky být i Fety, ne? Já nevím, jestli to dává pastičku dřív. Kdy jde paštičkar? Nevím, nejsem si jistý. No, jde nejdřív, ne? Nebo já nevím upřímně. A paštičkar jde asi dávalo by to první, smysl, kdyby šel první, no, jako. Aby chytal prostě killerov. Je to možný, no. Jo. Je to možné, no, pastičkar po mňa chodí first. No, tak. Alkanec si dělal, pane starosto. OK, já jsem byl doma a nikdo mě nenavštívil. Byl jsem doma stejně jako Hajzet. A that's all.
All good. Přijde mi, že jsme se nedozvěděli vůbec nic, kromě toho, že 2 umřeli, jako jo. No to říká jako, že byl doma, ty vole, nejvíc. Ale to neznamená nic, přece aspoň jsem něco Jsme zablokovali doktora, co šel k Hajzetovi. Ono zablokuješ i ty pozitivní věci, vlastně. Takže já jsem tam Hajzetovi dal past, ale někdo ho šel healnout, protože Hajzet poprosil, ať ho chodí healnout automaticky. A Mikena nestane mluví. Už teď, já vím, že už je to jednodušší říct z mýho pohledu a už mi přijdou sus. A Hajzeta naštěstí nešli. Ani by ho nezabili díky té pasti. Ty vrazy dělají alibi. No? Já byl u Honzy. A co jsi tam dělal? Křoupáka. Ty jsi mě jako sledoval. Křoupáka. Ti, co ví. Jistě, ano. Bíhá to. Bro. Okay. Bro. Vůbec nechápu, ale Aleši, pojď nám teď něco ty. Já jsem byl doma. Ne. Taky jo. Ale pozor. No. Teď přemýšlím, jestli to řeknu nebo ne. No přemýšlím. No. Ale když mě zachrání healer, tak příští kolo udělám velice důležitou věc. OK. Nesto, povídej ty. Já jsem spektil Mikena. Spektil Mikena, takže ty jsi jako nějaký sledovatel, jo? Ano. Teď to nešli, jako pasičkáři ještě před killerem a killeři jdou před healerem, takže je to jedno. No nešli ho. A on tam měl 2 pasti, Hajzet, jestli to dobře chápu, i od Herrina. A to? A jsem zelená role. To je jako výhruška nebo co? Je to pravda, Nesto? Ano. Nebyl nikdy. Je to pravda, jo? Jo. OK. A Flygane ty? Šup, mluv. Už jsem říkal, byl jsem u Pavla, který to potvrdil. Jo, vy jste vlastně byli susy vy dva, tak OK no. Tak dali jsme koupel. Bro vyhrál 1 hru a už si myslíš, že je king téhle hry, klasický David. Pan Fane. Tady můžete číst chat, my už teďka spektátujeme. Dívej, Miken je strašný chcáč, dívej. Hell yes. Dívej. Čekuj, co vymýšlí. Hell yes. Tuta. Ten Dušan mě už tak nakazil smějící se smajlík Happy 53 měsíců fetým omlove. Čau Ejve a asfaltáčku, děkuji za rýsavy. Děj. Miken má trapu. Jo, někdo chytl Mikena. Takže ho nezabil. Okay. Jdem poslouchat. Kde jsou ty prachy, Lebovsky? Hele vole, dík za 400 bitů. Děkuju. Ty piči, ty si děláš prdel. Co? Tak co má Nesto? Co to je? Co? Tak pojď. Se netrefil! Pan Fín to byl Hele, dejte mi jenom, hrajte, já jsem za 2 minuty tady, já jdu zazvonit kurýrovi, hned jsem tu. Jo. Voltíček. No. Tak, Pavlíčku, Dudlíčku, co jsi dělal? Bereš toho starostu na sebe, jo? Ne, ty to přebír. Já jsem dělal křoupáka u Melichara. A někdo se chytil do pasti. Aha. Ale evidentně to nepomohlo. Počkej, to jsem byl já. Aha. Já jsem Flygana, já jsem ten vyhlašovač, že jsem chtěl vyhlásit a normálně jsem tam chtěl jít a dostal jsem trapu na nohy. Vyhlasovač je ten, co dá 3 hlasy, nebo co dělá? Dva hlasy přes večer, že tam dělal já minule. Nepřiznal, on řekl úplně jinou roli. Ale jiné farby, jak byste chceli. Proč bych pokládal pasti jako červený pastičkář? No ale teď jsi byl u Flygana a Flygan je mrtvej. Nevím, co jako myslíš. No ale Miken říkal, že se chytil do pasti. No jo, ale někdo se tam nechytil přede mnou, ale... On ti uklíral. On Melichar prostě říkal, že je doktor, tak jsem ho chtěl chránit pastičkou. A Domson se chytil minule u Hajzeta. A u Hajzeta jsem to dával taky. No to taky jinak. Freeze řekl, že tuhle část řekne něco důležitého, tak ať mluví, kurva. Já to nemůžu říct do té hry. Borci, vzhledem k tomu, že kouzelník je mrtvý, tak já můžu říct, že jsem snitch, práskač. Já jsem chtěl napráskat Alkana, protože byl strašně sus, ale umřel, protože se zabil. Mám furt možnost někoho napráskat, OK?
Já si myslím, že jsem strašně... No, můžeš, klidně. No, umřel Flygun tak, že tam šel první Miken, chytl se do pasti a šel tam asi i Nesta. Potom. Stihl to překliknout. No počkej, já můžu potvrdit Nestu vlastně. Ty jsi byl, Nesta věděl, že jsi červený pastičkář. Můžeš. Tak já ti tam mrdnu trapu, ať to uděláš. A oni killnou mě! Ale pak budete vědět, že to byl on. No protože on tě bude chtít kuchnout, abys to nenesničoval druhý den. Ale ne, ale to je... No počkej, jo, dej trapu před Aleše. Vyhlaš Nestu. A Nesta teď ukazoval na Harryna, aby zjistili jeho roli, to nemůže oboje naraz. Aha. Počkej, sledujme to. Takže tam nemůže být nikdo další už. Hajzet. Ne, Hajzet mohl taky damage. Aleš je práskač. A ty jsi šel Flyganovi, proč? Co máš za roli? No já jsem ten vyhlašovač. Já jsem to vyhlásil, že šel sus. Jo, megafon. Takže ty můžeš 2 lidi, tím pádem ty jsi prošlápl past a kvůli tomu on umřel. Jo. Musel to být někdo, kdo šel před vrahem, prostě, no. Ale počkej, Herdine, dej past Alešovi, Aleš vyhlásí Nestu a budeme mít hotovo. Nebo mě. No. No tak jo. Miken s nima totálně vyjebal, jestli teď udělají to, co chce. Dívej. Myslíš, že ho tam dá? Oni ho je to tupec, to je zmrt. On chce tu past. Oni teď vědějí, kde je past, chápeš? Miken jim řekl, kde je past. Šel na Hajzeta, Nesta. Oni si teď udělali save prostě a on jde na Domsna. Ty pičo. A oni mu věří, tomu Mikenovi. Oni nespochybnili. Já jsem mrtvý, no, nemůžu nic, jenom sleduju. Kámo. Tak děkuji tomu, kdo mě vyhýloval v noci. Nevím, kdo to byl, ale děkuji. Kámo. Co? Aha, tak už vím, kdo to byl, no. Ale... Takže Domson šel savenout Hajzeta, oni šli zabít Hajzeta a Hajzet to přežil, kámo. Teď musí... Nebo... Ty si tam nedal. Počkej, u koho si dal past? No, u Aleša a nikdo se do ní nechytil, tak jsem asi... Tak jsem asi blázen. Jsi zapreklikol na tu lepku. Já jsem blázen. A nebo ne, počkej. Co když dělá, že je blázen a šel normálně zabít, a aby frameil potom Nestu? Miken je takovej zmrt. Viděl, že kdyby Aleš ho teďka vyto, tak by viděl, že Nesta, no jasně. Ne. Jo, no to je jasný. Je to Miken s Nestou, Honzo, je to Miken s Nestou. To uvařili na mě tady toho. Ne, to je nice try, Herde, nice try. Fakt, že jo. No ale my jsme stejně vprdali, protože jsme 2 na 2. Píči! Ne, technicky vzato to není také. Počkej. Vy jste se shodli nějak podezřel rychle, vy dva všetci. Nie, počúvaj, ja som uvalil Alkana, lebo on si myslel, že mňa odhalil, že moju rolu odhalil a sa zapálil, zapiekol sa, chápeš? Lebo ja jediný som povedal rolu a on ma chcel zabiť. A hlavně my jsme se shodli, protože Nesta předtím, jak se nebyl, tak vyhlásil Hrdina a řekl, že je červený pastičkár. Červený pastičkár, no. A Freeze to potvrdil. Nebo ten práskač. No, něco k tomu řekneš, Pavle, nebo? No, já jsem zelený pastičkář, no, on si vymýšlí. Obviously. Jasně jsi to, Pavle, to je jasný, vole. No jsem? Nebo jsem blázen? Nebo jsem blázen? Ten Miken je takovej zmrt. Tu jim stejně jako, i kdybychom dali 2 na tomu Nestovi, tak je to půl na půl a vyvraždíte nás druhou noc. Takže, adios! Můžete mě vyhodit a se cítíte jako idioti, ano. Tak dobrý, tak já tě vodnu taky, tak seš šašek. Ty vole, byl fakt jsem pastičkář. No jo, ne. Ty vole, no tak to snad ne. GG. Vyhráli ty 2 zmrdi.
Má shield, ne? Má shield, jo. Oba dva. Jak to, že vyhrál Hajzet? To nejde přece. Má štít. Zabije jednoho, pak dostane zase štít. Tak seš piča. Kurva, jak mám zbohatnout. Čau, nosit boss. Matěj, nastav, ať to mluví, ta stovka. Ahoj Fety, ahojče, tak tady mám dobrý halušky, zacítím, jak kdybych si dal neurol. Na to Lexaury nalepil si náplast s fentanylem. Souky z domu druhák zajíčko a zkuš duši. Tak jsme se nedomluvili. Co se stalo, ty vole, chlape? Čo? Počkej, cože? Tak to jsi nakonec fakt ty, Hajze, to s Nestou to byl. Já tak jsem to byl s Nestou, real, no. Tak to jste mě převezli jako svině. No totálně jsem tě věbal. Tak, no já tě voutnu, no. Počkej, cože? Jak to, že... On zjistil tu jeho roli a zabil ho? Jo, on to zjistil. Hajze to zjistil. Kámo, takže on má shield a do toho ještě může hádat tu roli. Ty pičo. Takže teď má zase shield. Tak jako... Hell yes. Dobrý večer, pane Karl, zrovna jsem přišel z hvězdárny, kde promítáli Interstellar, i po 6 zhlédnutí jsem zase u toho filmu jenom brečel. Player Noob Forever, to je epic jak hajzo. Gratulačka. Kámo, ty pičo. Kámo, jsou dva kouzelníci, to je sračka prostě. Ale písek máš iba, keď nezabije sám kouzelník. To máš písek, Mikel. Říkal, on keď niekoho zabije, tak dostane shield. Ne, já jsem měl celou dobu sluchátka, já jsem vás slyšel celou dobu. Já to nechápu, jakože jsi měl nějaký ale jako štít. 4 kily za kouzelníka jsem ještě nedal. Teda, Mikenovi nevěřím ani, že má péro už. Nic mu nevěřím. Když chceš kouzelník, Alkane. What the fuck? Tak máš jeden štít vždycky a když zabiješ někoho, tak máš druhý štít, jakoby. Aha. A když zabiješ někoho, tak máš třetí štít. Že se ti dostaku, jakoby, chápeš? My jsme s Mikenom mali variacu taktiku jako... Se nestakujou, ale že máš furt jako štít. A ty máš já jsem se spadl role, jsme ti vyhlašovači a my jsme práskači, já jsem to spletl. No, já si jen tak řeknu, ale už tady není kouzelník, Alkan se zabil, vole, a Honzik tam poslouchá vole, jako druhý kouzelník, úplně všechno. Kámo, ale to, že tam jsou dva kouzelníci, tak to je, ale už se smále kamaráde, dáme jednoho neutrála, jeden neutrál. Jo. Jeden neutrál a ubírám doktora a dávám takhle, jo? Jo, dej náhodný jenom. Jo, nice.